Pražští policisté o prázdninách zahájili rozsáhlou akci zaměřenou na pouliční kriminalitu. Zadrželi při ní už desítky lidí, většinou šlo o dealery drog, výtržníky a kapsáře. Výjimkou ale nebyly ani falešné prostitutky, které okrádají opilé cizince. Vy teď uvidíte, jak to dělají. Britská ropná společnost BP zahájila další pokus o ucpání poškozeného vrtu v Mexickém zálivu. Doufejme, že úspěšně a bez dalších problémů. A pojďme na sport. I tento týden je ve znamení fotbalových pohárů. Česko má ve hře 4 kluby. Jablonec, Ostrava a Plzeň budou bojovat ve čtvrtek v Evropské lize. Už dnes si na své přijdou fandové Sparty.